Ho, ho, ho! Jsme tu ve třetí... Jsme tu ve třetí den tohoto týdne, a to ve středu. A ono to už tak trochu... No, tak sice míň, ale tak to trochu spolu souvisí. Menší informace o mém kanálu Multiwood. A to vlastně o odběratelích, že po 3 odběratelích, což bych snad mohl být schopen dosáhnout, bych natočil nějaké videjko, pak po 30, to už je méně dosažitelné, ale furt bych v to věřil, bych natočil další videjko a po 300 odběratelích, což už je pro mě skoro nedosažitelné, v tom můžu už jenom pouze doufat, bych natočil další nějaké videjko. Nyní informace o Lego Harry Potterovi. Je to vlastně ze série Lego, takže samozřejmě, že se tam budou skládat kostky na sebe a tak, a to pomocí, když už je to Harry Potter, jak je to v tom, prostě podle toho, jak už je v tom ten děj, tak už podle toho Harryho Pottera se tam prostě budou třeba zvedat kostky hůlkama a tak podobně. Prostě, co si jenom tak dopředu představuju, jinak o tom nic moc extrémně nevím. No, tak pojďme se pustit do našeho prvního let's playe. Load game. Jo, přiznáme se, tady na tom slotu 3 sami můžete vidět, je tam 0%, tam jsme pouze provedli 3 zkoušky kvůli našemu, no kvůli Dixtory, natáčecímu programu a vlastně pro co nejlepší nastavení. Předem se omlouvám za horší grafiku, ale snažil jsem se to udělat tak, aby prostě to souviselo i se zvukem. No, tak můžeme se, už to říkám podruhé, se do toho pustit. Yes. No teď to si ukládá. Tak teď to píše, že to bude používat tu hru 3. Okay. Ty si řekneš, to ježiš, pošla mama, to tam bude. Ježiš, ta baba! Neslyšíš babetu? Hagrid jde na babetě. Teď asi vytáhne ostříhanou ovci. Vidím tolik vlny. Utečem, rychle, utečem. Jdi se vykálet. Tím se asi budu utírat. Tím se utírat nebudeš. Ježišmarja, co vám asi taky utírat nebudeš. Tam se ničím neutřeš. To tím se chtěl utřít. Ať nás nevidí. Toaletní papír všude. Odcít! Tady se nikdo nikdy neutřel, neutírá ani utírat nebude. Utři se. No, tak... A my můžeme hrát.
jak už po druhé říkám, jsme tu u našeho prvního let's playe a to tady v té nějaké hospůdce. Tak, jdeme se do toho pustit. První pro 2 hráče. Jo. Káčko. Počkej, Káčko. A F. Počkej, ne, Káčko, teď hraju a teďka F2. Jo. Dobré, teď hraju za Hagrida. My Takže, to tu akorát proletíme. pojďme tu, tak proletíme. Pojďme tu získat nějaké zisky, počkej, ječkem, ne? Jo. Protože jsme to tady tohle dělali, jsme to zkoušeli. Jo, přesně tady v té, prostě jenom tady v té hospůdce. Pak jsme otevřeli jenom ty dveře ven, ale tam jsme se ani nějak nedívali, ani nevím, jak to tam vypadá. No. Prostě se dostaneme s těma desek ven. No, budeme se snažit teďka s váma prostě nějak komunikovat nebo mluvit prostě, ať se u toho nějak extrémně nenudíte, jak zrovna teďka děláme ty kouzla, ale z toho jsou v celku dobré zisky, takže takže prostě chceme mít nějaké ty coiny. Jo, tu to poskládám. To je husté. Nic? Žádné buky. Žádné buky, ty vole. Tak už to chčíje, a je to. Co ještě? Stůl. Počkej, ječkem, ne? By to měl, jo. To se nepředali s těma coinama. Druhý. Ještě toto nechám vychčít. Ne. To asi nejde. Tak počkej. Počkej, tady ty barely rozbít, to ty, jak tu stojím. Jo. Ne. Toto svíčku ještě nechám levitovat. Pak tady to jo, to poskládám. Jo, Počkej, ještě nechám levitovat hrnky. To je dobré. zase jak ty skládačky. Jo. Jo! A to jsme na to při tom testu nemohli přijít. Je. Já jsem totiž k tomu šel a to udělal tohle. Počkej, ještě nechám levitovat to ty hrnky. Ty už asi dlouho neumývali, kolik toho je těch coinů tam. Tak můžem? Počkej, ještě to tu tak jenom... tak prolítnu. Jo, počkej, ještě Formuli 1. Na to nesmí chybět. Ne. Počkej. Vypadni. Stůj. Ne, svině. To je dobré. Počkej, já si objedu stůl, už tam za tebou jedu. Formula je rychlá. Tak, jdeme na to. Šupír, mupír. Ty se želí to. Dobré. Teď to vezmu. Ne. To mě to nikdo nevidí. A skočím dolů. No, půjdeš ještě za mříže. Tak? Čorka Jo. běží. Tak. No a tu jsme se dostali, ani nevím, jak to tu vypadá. Rozbíjet. Jo? Už stavím. Je podlepal v tom filmu na tu zeď. Jo, hnědá ulice. No. Kaštanová. Takže tu už asi nic. Tak jdeme. Ty vole, rychle, ne. Ne. Tak pokračujeme. Ne, počkej, bedna. Počkej. Tady je taky. Ne. Ne, jsem si to zase. Ničitelé přišli do města. Nedobrá zpráva pro občany, ale nám se to líbí. Co tu? Nejde to úplně. Počkej. Ječko, ne? Já tam zamávám nějakému blbovi. Super! To jsem se jenom přeřekl, to byl borec.
To je úplně husté. Počkej. Tady se dá snížit. Dívej na mě, na to debila. Jo, něco poskládám. Ale to je husté. Hnědáková ulice. Ty jo, Crazy. dá se na to nasednout? Crazy. Asi ne. Jo, to si budeš muset pravděpodobně stopnout na ten stůl. Jo, to je dost možné. To je jako v tom. Ale počkej. Já to tady. Hotovo, mám to. Jo, Nějaký face jsme já získali. jsem ho zachránil. Aha. Je? Ahoj. Je? Počkej, já to něco zkusím poskládat. To vypadá hustě. Aha. To je nějaká pružinka. To je husté. Jo, já mám Čili takového špeka to bez tak neudrží. On je vážně moc špekatý, jo, to ne. Tam nahoru. Jo, počkej, jo. To znovu poskládám. Made Hagrid. Sám to vyráběl a vůbec ho to neunese. To taky není pro žádné hnědáky. Má hnědej kabát zrovna. Ne. On něco žere. To nejde. Kalíme na to. Seru na to. Nebudeme zdržovat tady naše pozorující, pokud vůbec nějaké máme. Já mám pavouka. Já mám kytku. Jo, počkej. Jo? Jo. To musíš asi hůlkou. Dáš? Nanuk! Jo. Můj nanuk! Já mám nanuk! To bude asi slepičí vývar. Vývar. O, Žádné prachy. co stavou na, počkej, ještě nikam nechoď. Počkej, zkus za to zatáhnout. Jo? Mezi tím. Já se to ještě podívám. Co Ale ty? víš, ty bys potřeboval obě rukavice levé. Počkej, Co ty? počkej, tu jsme nechali ještě ve dnu. Kyselina. Zabila. Co jsi to všechno zničil? Dej ta lampa? Zkuzu. Jo? Jo? Super, tak ještě to tu... Omlouváme se, ale ještě to tu rychle prolítneme. Zkus to tu klíčku. Jo, super. A ta... Ještě vezmu to ty. No. Běž tak sejmeš tam toho modráka, co jde přímo vedle mě. Už nejde sundel, ne? Kulové vidíš? Já to ještě jednou zkusím. Což pomalej. Ne. Prachy. Počkej. Ty máš pochyb po stepu. Au! On mě švihnul. Počkej, nehýbej se. Au! Jo, super. Ne, on mě mladí, pomoc. Je? Ty jo. Já jsem jenom do pořádku, počkej. Teď je vysypu a znovu, ne? Bude z toho zisk. Já problikuju. Počkej, kde to vůbec jsme? Jo, to je ta Gringottová banka. Jo, to je v té bance jak v té filmu. Tam bude přeci to. Klíč, prosím. Lampu, prosím. Klíč, prosím.
Sbírej ty coiny, Ne. Co? Mě zabije. Už mám jenom jedno srdíčko, já jsem se do toho blbečka. Já jsem ho furt boukal. Myslím, že mi teď nedělá. Ty jsi debil. Já furt blíkám, to mě štve. Já tu něco poskládám. Já mám 14 000. Či nehýbej se, něco poskládám. Coiny. Crazy. Čej? Či mi to ukousne říct. Či nehýbej se, je to... Něco... Co? Co? Žádný zisk z toho. Ale tady něco je. To už si Horst Fuchs dovolil moc. Jo? Ne. Idiot. Klešoun. A ještě je oběsí na tom triku. Klíč, prosím. jako vypadá, jako mozkově je na 3 a vypadají na 3. Dělej za toho mrňouse. Já hraju za to blba. Počkej, já si to přepnu ještě na toho hnědáka Hagrida. Že, to, ještě to tu, jo, tu ještě něco. Haja. Také salta. Haja. Já mám rozsvícovat tady ty lampy, co jsou jakoby tady v tom čtverci. Jedno. A třeba potom, a možná potom dostaneš další kus té skládačky. No to doufám, ale nevím. Jo. Ty. To je dobře. To je teda dobře to schované. Já už mám 18 000. Ještě to do tomu rozsvítím. Jo, srdíčko, to chci. Ať se mu má od čeho opalovat flash. Já mám všechny 4 srdíčka zase. A ještě poslední. To je tam vzadu. Tady. Všetci mají to už flashe jak negři do hněda, ale to ti krajní ani ne, protože jim nemá co svítit na face. Jsme se to dostali. Nic. Počkej. Tu je. Nevím si já. To bylo 10 nebo kolik. To je husté. To je fialový. No. Není modrý. To bylo úplně moc. Tak, jdem pokračovat. Jo, tak 12 až 22. Doufám, že jsme vás teďka během té chvilky nenudili. Počkáte. Že by to... Ječkem počkej asi. Jo. Prachy. A přepnu si to na hnědáka Hagrida. Tak. Takže to zase. Jedu. Středověký skejťák. To je strašně hustý. Teďka si to přepnu na... Ne, vlastně ještě ne. Já jsem umřel! Já to toho nebyl. Zkuste užít to bednu tím debilem. Jo, jako... Myslíš tu? Takovou tu hnědou, ne? Jo. Ty jsi krypl. Tak přepnu si to na klíčníka. Tak. Nebo čas. Jo, funguje to. Budu něco skládat. Tak přepnu na hnědáka Hagrida.
Husté. Živý obraz. No. Já už jsem to chtěl chytat. Tak. Jdem se... Ty jo, v takovém větru by se ani člověk nestihl ucít. Teď se to až moc zadrhl do té řití. To taky papír mezi půlkama, špatně se Hagridovi teďka běhá. Počkej, udělám něco s těma koštětama. Pokud to vůbec košťata jsou. Víš, jak jsou ty špulky do hajzlu, takové ty zvony. Jo, zvony. Aha. Jo, tak jsou to pochodně. Děláte si řiď? Bude řiď. Přišel, byla, víte co. Je. Zkus to zatáhnout, tady je taková plačka. Ne, to vypadá na to klíčníka. Jo, vlastně tu. Možná, třeba ho oběsím. Pořádně. Je fajně, to je klíčník. Klíčník. Já podle mě ten pravý trezor bude asi ten druhý, tady možná budou jenom prachy. Ale uvidíme. Ještě to tu rychle proběhne, to. Nějak nezapadlo. Jo, tak kdyby to neodemkl. Ne. Aha, to je to pravý. Že to vypadá hustě. A jdeme do trezoru. To není trezor. Máš dva! No, jo. Melejno. Už si budu mít aspoň co utřít. Vidíš ho? Tou cedulkou se předtím utřel. Hlavní čítelé přichází. Zase zničíme, co půjde. Jo. Zkus mě tím utřít. Netrefil. Tak toto mi strž do prdele. Netrefil. Toto mě drápní do řití. Tak. To půjde hebce. Nedvámě. Zatím se utřeš. Řičo milku. Jej! Hotovo. Level complete. Víc, ne? To je fajn. Celku dobré. Ale, ujde. Přibývej. Víc. No nějaký face, no. Tohle, vykrát. Jo, pokračujeme. A bude se pokračovat.